Dobrý den, já vás všichni zdravím. Zdravím včelaře v Čechách, na Slovensku a různě ve světě. Dnes máme 9.12. Je zhruba, myslím, že 2 hodiny. Teplota je 4 stupně Celsia. A dnešní téma bude ošetření včelstev proti varroáze aerosolem. Takže mám tady aerosolový vyvíječ. A protože máme 4 stupně Celsia, tak musíme varidol rozpustit v acetonu. Jinak, když by bylo nad 10 stupňů Celsia, tak se dá varidol rozpustit ve vodní emulzi nebo ve vodě a udělat vodní emulzi a tím tou vodou, s tou emulzí ošetřit včelstva. To je nad 10 stupňů. Aceton se používá od minus 5 do plus 10. Jenom, já vím, že se to spoustu včelařům nelíbí, no, ještě, že tam budeme dávat nějaký aceton, ale ten, kdo to třeba nedělá nebo to nezná, tak to je čistý aceton, to není takový ten aceton, co koupíte někde v drogerii a nebo v barvách, lakách a dáváte to do barev. Jo? Je tento, ono a úplně jinak, jinak to smrdí. Je to 99% C3H6O, je čistý aceton. Jinak, já mám tady 4 plus 8, 11 včelstev, tak na 11 včelstev mě bude stačit poloviční dávka, a to 150 ml acetonu. Odměřím tady v té odměrce a na to, na těch 150 ml acetonu padne půlka lahvičky varidolu. V té lahvičce varidolu, jo, to je lahvice varidolu, je 5 ml to varidolu, takže vezmu si stříkačku, jo, stříkačku s jehlou, tady 2 mm, 3 mm, 3 ml a odeberu z toho 2,5 ml varidolu, neboli poloviční dávku. Potřebujeme k tomu léčení aerosolem, potřebujeme k tomu kompresor, aby tam byly nějaký, aby tam byly budíky a redukční ventil, aby tam byl. Na tom redukční ventilu nastavím 4 atmosféry, aby mě šel tlak do hadice, protože když budu ošetřovat i včelstva, tak ten tlak by měl být mezi 3 až 4 atmosférama. Jo? 400 kilopaskalů jsou 4 atmosféry. Takže to, i to dávkování tady je při 3 atmosférách 1,4 ml za minutu a při 400 1,8 ml za minutu. Jinak ten přístroj se jmenuje Watt 1A a koupil jsem ho ve výzkumném ústavu v Dole. Výzkumný ústav včelařský v Dole. Dokonce jsem to koupil na dotaci. Na konci jsem dal takové gumové těsnění do oken, aby to k tomu očku lépe přilnulo. No, takže ten na nějaký tady takový ten odměrku, tu injekční stříkačku, abych mohl odebrat poloviční množství z té lahvičky. A pak tady mám ten aceton čistý. No, jinak zase nezapomenout u včelstev zavřít všechny očka, kromě teda
jednoho, budeme používat tady to druhý od vrchu. Druhé očko od vrchu nechám otevřený, tam a budu foukat ten aerosol. Jo, zavřeme i dolní česna, zavřeme. Teď to namícháme, tu acetonovou emulzi. Takže dáme 150 ml acetonu. Neboli 1,5 deci. Prosím vás, dělám poloviční dávku. No, takže budu tam dávat půlku varidolu. Takže 150 ml, že? Máme tady. Teď varidol. No, tak to mám. To mám 30, takže odstříkneme na 2,5. Je celkem je tam toho 5. A máme 2,5 150. Ano. Tak. Takže směs máme namíchanou. Nalijeme to tady do té sklenice. A zašroubujeme. Tak, hotovo. Jinak dávkování tady té muze je při 3 až 4 atmosférách. Je doba, když pustíte, jo, ventil, to pouká. Měli byste to nechat ještě zhruba minutu takhle odpouknout. No, toto je ta emulze. Takhle to vypadá. Teď se z toho čadí. To zavřu. Aby se to tak trošku projelo, píšou 3 až 5 minut při jedné atmosféře, by se to mělo jako nějakým způsobem pročistit nebo co, ale asi, že když to funguje, tak není potřeba si to nějak zbytečně trápit 5 minut. Takže na jedno včelstvo, na jeden, neboli na jeden nástavek 39×24 je ta doba expozice 30 sekund. Když jsou 2 nástavky, tak se to zvyšuje o dalších 10 sekund, neboli 40 sekund. No a já když mám 4 nástavky optimalu, bych to tak typl 2,5 násobek 39,24, takže bych dal 50 sekund, nebo 45 až 50, jo, ten úl je docela velký. Tak a na to, abych to potom změřil vždycky, tak potřebujete na to mobil se stopkama. No ale vás tím mobilem natáčím, takže druhý tady nemám, tak jsem si donesl budík. Donesl jsem si budík a opravdu jsem na něm našel sekundovou ručičku, takže víceméně jsem dneska zachráněný, že vám to můžu natočit a můžu stopovat u toho. Takže máme nějakou časomíru a teď ještě vymeteme podložky. No, vymeteme podložky všude, zavřeme zepředu očka a zavřeme očka. Tady to předposlední nechám otevřený. A jinak to takhle celý zavřu. A spodní česlo taky ho třeba zavřít.
ten, ta vložka česnová, tu odělávám. Udělám česnovou vložku a zavřené česno, spodní očko zavřu, druhý očko to si nechám otevřený a horní očko. No jinak přes zimu mám otevřený všechny očka, jo? Já ty očka vůbec celý rok nezavírám. Tak, redukční ventil mám nastavený na ty zhruba 4 atmosféry, trošku víc, protože tady potom ten tlak je nižší, tak tady abych měl aspoň minimálně 3 atmosféry tady na tom budíku. No, jinak nasadím, podívám se zhruba, abych odměřil těch 45-50 sekund. Ještě se takhle vždycky pustí na prázdno. No, mám 3 atmosféry. Jo, 3 atmosféry mám. No. No to je všechno, takhle se to jenom přiloží a už to jede. Tak. Dáme 45 sekund. Tady je 30. 45, jo. No a potom musím zjistit, kolik je hodin a po 30 minutách budu otevírat očka. Takže necháme to působit 30 minut. Hotovo. Tak, jedný včel je hotový, máme druhý, točím si budík, tak pustím, šup, kdy jak to expanduje, že, ten vzduch, tak se to rozsíjí a někdy mě na to vznikne i jinovatka. Ale se to úplně vorosuje, tam vlastně už jako námraza. Tak, zavřeme očko. Podívám se, kolik máme hodin. To si zapíšu a pokračuju dál. No takhle udělám všechny včelstva. Poslední ošetření proti varoáze, když je teplota pod 10 stupňů. Je slyšet, že ty včelstva i trošku začaly hučet, takže ten aerosol se dostane i do toho zimního chumáče, projde zimním chumáčem ke všem včelstvům. A toto, řeknu prosincový poslední léčení, bych řekl, že má asi takovou tu největší účinnost. No, hlavně vím, že tam není žádný plod, jo? To je 100% je to bez plodu, takže bojujeme pouze jenom s varoázou, která je na včelách. No a když se nám podaří ji zlikvidovat, tak do jara máme buď to nulové, nebo úplně minimální zamoření toho včelstva. A pak ze dvou samíček varoa do toho konce června zase se vám ta varoáza tak nerozmnoží, jak když jich tam máte na startovací čáře třeba 10 nebo 15, nebo jich je tam třeba 20, že? Takže to potom roste geometrickou řadou a koncem června jich tam máte, nebo pardon, června, ne, jo, června. Koncem června, když už zase začínám dávat ty gabonové pásky, tak jich tam máte potom moc těch rostočů.
No, tady mám 3 atmosféry a šup. Tak mám 3 atmosféry a pic. No, máme na trojce přesně. Tak. A necháme to zhruba těch 45 sekund. No, tady mám takovou měkkou těsnící tu gumu na těsnění oken. Ono to k tomu pěkně přilehne. Tak už máme. Jo, zhruba teď 45. Vypneme. Hotovo. A zavřeme očko. No, jedeme pořád na 3 atmosféry. A to už jsou poslední. Vidíte, že nám tam už toho moc nezůstalo. Musím soustředit, aby to nezapomněl vypnout. Tu máme 30 sekund. A to bylo 45. Hotovo. Zavřeme. No. Tady ta inovatka je tady. No, je to namrzlý celý, že? Teď je to namrzlý. No a za půl hodinu otevřu všechny očka a do a spodní česno. Po půl hodině. Fumigace je hotová. Takhle ty očka budou otevřeny až do jara. No vlastně, ne do jara, ale celý rok budou otevřeny. Tak. No a zítra můžu se podívat, jaký je spad, kolik spadlo roztočů. Počítám maximálně tak do 5. Nám toho zůstalo po 11 včelstvech. Tak tady naliju do toho té odměrky, tak kolik tam toho je tady 5, takže jsme měli 50 ml, takže 100 ml jsme vypotřebovali, 50 ml nám ještě zůstalo. No a orosená sklenice, že? Tak. Vážení přátelé, včelaři, tak na závěr, když tak nějak nostalgicky, bych se chtěl s váma letos rozloučit. Tak jak jsme letos v roce 2020, když se na to potom bude někdo dívat třeba za 2-3 roky, tak aby jsme viděli, že jsme v roce 2020, tak když jsme spolu začínali v únoru stylově tady v tomto vaťáku zeleným, tady jsme se dívali tady na ty včelstva, jak nám matka pluduje, tak to vlastně ten letošek zase stejným způsobem jako v tom vaťáku zase ukončíme. Chtěl jsem se teda s váma letos rozloučit. Popřát vám pěkné Vánoce, pěkného Silvestra a všem teda děkuju za pozornost, za fakt velice milé komentáře, to fakt
za ty vám teda děkuju, ty mě u toho nějakým způsobem aj drželi. Závazek jsem splnil, když jsem vám řekl, že natočím celý rok, tak když jsem se zuby nechty držel, tak jsem to dodržel. Vlastně ta celá série těch videí je od začátku té sezóny až do toho prosince, do konce sezóny. No a co potom příští rok? No, nevím, no, jako kdybych to měl zase točit znovu, tak bych to točil jedně kvůli tomu mednímu výnosu, který jsem nějakým způsobem slíbil a nedodržel, což se mě snad po dlouhou dobu nepovedlo tady mít takový medný výnos, jaký byl. No ale už to tak je, nic neudělám a jedině příští rok, že bych to zopákl. Nicméně ty videa jsou docela fakt časově náročný. Víceméně bych natočil, myslím si, že naprosto úplně to stejný, jak letos. Jo? Kromě toho snad medování, že by to bylo lepší. A jinak já tady ty postupy opakuji zhruba v tom období neustále dokola, stejně. Mohl bych třeba udělat, já třeba řeknu v únoru, že bych se vám ozval, jo, že začínám třeba podněcovat, pak bych udělal takový ty videa, takový ty zásadní, jo, protože obyčejně včelaři, jo, mají každý svůj život, svoji práci a rodinu. Když mu takhle skočí na mobilu, že špavor už podněcuje na jaře, nebo špavor už dává mateřím mřížky a medníky, tak tímto některý třeba můžu tak trošku už nasměrovat nebo upozornit, že už je čas na tyto úkony, protože včely ty na nás čekat nebudou, ty si jedou tím svým přírodním tempem, jak nám běží příroda, tak i ty včely takhle běží, takže my nesmíme nějak moc zaspat. Jo? Někdy stačí zaspat týden a je to špatný. No, jinak ještě jsem takovou poslední věc chtěl jsem se vám představit, což jsem mohl asi udělat úplně na začátku, ale nečekal jsem takový ohlas u těchto videí. Tak moje jméno je Milan Špavor. V Domestavu mám postavení jednatele a současně majitele společnosti. Domestav vyrábí 90% jakoby své produkce, děláme nábytek, to je jako naše hlavní parketa. A teď poslední 2-3 roky jsme se pustili do výrobu včelích úlů. Jo, jmenuje se to biouly.cz. Jinak vyrábí to Domestav Trend. No, tak ještě vám ještě jednou děkuju. Mějte se pěkně, hlavně vám přeji hodně zdraví do nového roku a i ten příští rok, ať se tady třeba zase řeknu v únoru u toho jarního podněcování třeba ještě potkáme. Tak ještě jednou děkuju a naschledanou.